Ten poslední zápas musím odpoledne, než jsme to najet. Můžeme vidět proti sobě mistra České republiky a více mistra světa, mistra Evropy, mistra Japonska. Oba jsou reprezentanty samozřejmě a vedej, je připravená z mistra Evropy. Pojďte! Velmi dobře se znají, protože spolu trénují, ale poté to bylo oba těžší. Pojďme to zbudit, to bude oborce. Je to poslední zápas. Užijeme si ho tam mít, užijeme si ho tam mít. Až to bude na 40, to bude za normálního zápasu. Pojďme podpořit